Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lumír Olšovský, Petr Batěk a Robin Beneš. Takhle na začátek vám takhle předáme dárek. On je hrozně podobný Billymu, jako opravdu. Jo. Hrozný. No. Takhle dárek z Plzně, jo. Máme takhle podepsaný tričko od nás. Od ne, tak to je krásný, kuci, to jsem. A tady máš ponožky. Díky, ale jsem rád, že si rovnou tukám. Počkej. Ne, my ale si tykáte už. No, my si tykáme. S oběma klukama. Kluci, my si budeme tykat. To jsem jako dozor moc teďka nezafungoval, co? Za mnou byli a říkali, tady máš podepsanou fotku. No. Tak já bych vám to vysvětlil. Lumír Olšovský, herec dlouholetý, ale taky režisér a dneska taky šéf muzikálové scény v Plzni. Mm. Je zkušený člověk nejen z muzikálu, ale i odvážný. A já to říkám, protože to není tak dlouho, co Ivanka říkala, že Lumír Olšovský nabít roli v muzikálu v Plzni, ale že to je v Billy Elliotovi, na kterým ona byla v Londýně 4x, protože to milovala. Já tam byl teda jednou a obdivoval jsem to stejně a že on to tady bude dělat v Plzni. A já při představě, to vám dneska můžu říct, že budete dělat Billyho Elliota v Plzni, jsem si říkal, chudáci, jak to jako. Hmm. To je jako jeden z nejkrásnějších a nejtěžších muzikálů, co jsem viděl. Je to podle toho filmu Billy Elliot samozřejmě. A v Plzni ještě jsem si říkal, no. A v Plzni já nebyl asi 20 let. Naposledně jsem tam byl na nějakým turné Mareše, jinak jsem tam nebyl. A vyprodaným. Nahej tam byl. Ne, ale já jsem byl pozitivně konsternovaný. Opravdu pozitivně, byl jsem fascinovaný, jak bravurně jste to udělali. A tady vám představuju současný kluky, který budou dělat Billyho, protože Billy Elliot, muzikál, má ten problém. Jak často musíte mít novýho Billyho? No, každou chvíli. Za dlouho budete mutovat? Slibte, že za půl roku až nejdřív. Ne. No tak rok vydržej. No. Každý rok. A i v Británii, pak když byla derniéra, tak ukázali všechny Elioty, co vystupovali, bylo jich asi 40, že jo? Je to hrozně těžký, protože vy vezmete takovýhle kluky, tenhle dokonce vypadá, jak ten Billy v tom filmu, ještě ke všemu. Ty seš Batěk? Ty seš Petr? Ne, ty seš Robin. Robin je ještě mu podobnej ke všemu. Hmm. A oni vám začnou dospívat, mutovat, začnou mít pěkný tělo. A je po všem. Já jsem to zažil. Já jsem to zažil v Americe. Já jsem byl na Broadway, na Billy Elliotovi. No. A zažil jsem, to jsme mi nevěděli, my jsme tam přišli a před začátkem přišla paní a říká, dámy a pánové, tohle je taková speciální verze, poslední vystoupení našeho Billyho Elliota, je mu 14, odjíždí zpátky do Londýna a tohle bude jeho poslední vystoupení. A v publiku byli jenom rodiče, jako ne jako jenom rodiče, jako že jeho rodiče, ty dva rodiče a příbuzní a kamarádi. A bylo to celý tak dojemný, že on tam přijíždí na kole. A jak je to ta Amerika? Vy máte živý orchestr? Jo. Tak oni měli taky živý orchestr, což není úplně normální. My jsme jak v Americe. A on když přišel... Oni dokonce to mají lepší, oni to mají jak v Anglii. Dokonce. A on když přišel na tu scénu, jako na to poslední vystoupení, tak on se objevil a celý divadlo si stouplo. Muzika furt hrála smyčku dokola. A celý divadlo stálo a 2 minuty tleskalo. Herci stáli štajf, připravený, a když se potlesk utišil, tak pak zpívali. Já jsem zažil derniéru a bylo to strašně dojemný. Ale už se tehdy rozhodl, že chce turné. Takhle to měli kluci na premiéře, jakože dvě minuty. Dobře, ale jak vy hledáte, tak děláte konkurzy? Ty, já vůbec netuším, jak jsme vás našli, ale teda doufám, že jsou nechci to říct takhle ošklivě, ale ono opravdu to hledání a potom vycvičování těch nových padavanů. No právě, takže děláte konkurs a pak je musíte cvičit. 14 let vám bude kdy? Kolik je? 2 roky. Jo, dobrý, tak to vydržíme. Už nevím, nepamatuju si, jak jsme to hledali. Prostě někde najdete a pak musí se cvičit, že jo, učit teda tu roli, jo.
Musíte se učit tancovat, ne? No, my jsme na ně nasadili takový různý učitele. Učitele stepu, učitele tance, že jo, pak Menda, potom choreografka samozřejmě, pak občas přijde režisér, který jim zase začne vykládat něco úplně jiného, což jsem já. A tak 3 měsíce to zabralo v tomhletom případě, že jo? Vy už jste byli hodně rychlí. A je krásný, že to tady máme, díky teda Plzeňskému divadlu. A je krásný, kluci, vy jste to viděli předtím? Vy jste to viděli na videu, ne? No to hodněkrát, ale jako třeba 6krát normálně jsme viděli. Jste to viděli? Jo, jo. A co jste tomu říkali? Dobrý, musela slušný. Jo. Ne, Robin byl fanoušek jako plzeňského muzikálu dlouho, že jo? Ty jsi viděl hodně představení, ale ty si u nás představení viděl až po svý premiéře. Ne. Já jsem hrál teda toho Billyho Elliota jako úplně první vůbec jakoby představení v divadle, takže to pro mě byla zase novinka. Byl to tvůj začátek. Ale... No, ano. Já musím říct, že to bylo roztomilý, jak jste se kluku zeptali, jestli to viděli na videu. Ale vy tomu asi nerozumíte. Já jsem si představil, jak s tou VHS-kou to tam strkáme. Ne, pojď, ale, pouštím to. Ne, ale oni, ne, ty představení jsou natočený a díváte se na to na videu, na tabletu, nebo tak, abyste viděli, jak je to naranžovaný. To vás čeká. Jo. No, vzpomenete si na mě, až budete koukat na video, jak to je naranžovaný, jak to máte přesně dělat. Takže my třeba, když máme záskok nebo tak dostanete video a díváte se, jak to ten kolega hraje, protože to druhý den musíte umět. Já myslel ten nosič, jako... Ale tak vy, když se řekne video, vy vidíte VHSku? No, vy ne. To jste starý pán. Já i v hlavě streamuju už. Ne. Rovnou streamuju. Vy i teď streamujete. No, živej prout rovnou. No, ale nicméně, kluci, tak vy jste to trénovali jak dlouho zhruba? 3 měsíce. No, 3 měsíce? Každý den? Jo. Každý den. Co bylo nejhorší? Asi ze začátku byl nejhorší balet. Balet, to je těžký. Určitě. No, to je hero, to... No je to bylo fakt jako, že... Do teďka si jakoby nejsme tím úplně nejjistější. To rozhodně takhle, ještě ne. No to je těžký, to já si umím představit. No, takže ono to je zpívání, balet a pak ještě ty výstupy, že jo, ty herecký. A step ještě a texty a všude okolo dospělí herci, že jo. No a který jak... strčejí do kapsy. Hele, ale já bych vás chtěl, kluci, uklidnit. Ono to není o klukovi, který nádherně tančí, ale ano, říká paní Velkincnová, to je o tom, že máš chuť a že máš předpoklady. Ano. Jo, tak kdyby náhodou tady došlo k nějakému tanci, jo. Tak... O tom to je. No, tak má chuť. Oni mají tu výhodu, že tam vlastně, pokud teda hrajete to, jak se to hraje, takže vlastně na začátku vy ten balet neumíte, takže to se hraje dobře, ne? To jo. Ale na konci vlastně... Nedá se s tím ale vydržet celý ten muzikál. Celý ten muzikál. Na konci už to pak musíte umět, no. No, ale ty jiskřičky ve očích, to je přesně to, co máš. Takhle teďka musím říct, jak takhle tady sedíme, jak se sedíte. My jsme tady teďka jako taková moderní rodina. jestli z toho vyjde fotka... No. Moderní, a možná bude u vás doma veselo taky. To budeme muset ještě v tom parlamentu nějak, ale skvěle. No, ještě to tak ale, úplně nefunguje. Ne, tak počkejte, abych se ještě vrátil tady ke klukům, protože už jste hráli ještě, ne? Už jste hráli. Dneska nebo kdy? Ne, jestli už hráli, jestli už mají od premiéru. No, jsou ostřílenci. No, jo. Kolik repríz tak máte? Oni alternujou, ne? Ano. 10 každý. Něco takového. No, jak je to dneska? Těšíte se na to trošku? Nebo jste nervózní? No, takhle. Jsem nervózní, ale těšil jsem se. Já no, se tak teda to máme. Těším, ano. A co chystáte teď? Jesus Christ Superstar. Jo, Jesus Christ. No, to jsem si říkal, odpočinu si od dětí. Já nevím, Leoši, že tam jako ta Plzeň tě kousek. Proč jako do Ameriky? To je zbytečně drahý. Já bych sem, jestli teda můžu ještě, jsem tady sice už v pozici samozřejmě od odstrčeného hosta, ale já bych rád pozval televizní diváky na toho Billyho Elliota, protože jak říkal pan Kraus, je to opravdu krásný kus. Yeah. Máte tam tu scénu s tím dopisem? No je, je. Tak pozor, to je taková ta scéna, kdy vždycky brečím. Takže přátelé, vstupenky jsou již v prodeji. Všichni brečí. Plzeň, jak se jmenujete? DJKT. DJKT. EU. Takhle se jmenujete, jo? DJKT. Čili vidíte, že Leoš ví, co prodává.
EU, stupenky v prodeji za kolik? Já vám dám lepší nabídku na prodej. Kuci, předveďte to. Wow. Jo. Já nevím, jak to mám říct a jestli doslov znám tenhle pocit popsat vám neumím. Jako zapomenout na svět, ztratit sebe sám a pak se rázem zase naleznout. Když rozezní se hudba náhle mým uším, já jdu za ní a jsem jí blíž, co bude netuším. Já nevím, mám se bát, tenhle žár v duši mít, rozpaluje tělo a já ho nedokážu skrýt. Pak najednou si letím volně jako pták a jsem jak nabitý, jako nabitý proudem jistřivým a chci žít, jen žít. No, běžně. Takhle v Plzni prostě. To byl Stardance. Ne. Krásný kus. To je jednoduchý, když na muzikál, tak do Plzně. Lumír Olšovský, Petr Batěk, Robin Benek.